bod číslo 1E, volba místostarosty. Navrhuji, aby do pozice starosty, místostarosty města usedl docent inženýr Stýnžek, PHD. Další návrh. Další návrhy. Není tomu tak. Přistoupíme tedy k hlasování o protinávrhu. Kdo je proto, aby místo starostkou města se stala paní inženýrka Petra Pelešková? Kdo je pro? 7. Kdo je proti? 7. Zdržel se. Budeme hlasovat o návrhu. Kdo je pro to, aby místo starostou města se stal docent inženýr Kdo je pro? 9. Kdo je proti? No, řekl jste to. Prosím vás, pro ten pořád je to velmi významný okamžik. Kdo je pro? Hlasoval o pořádu 9. Pořád. Máte zapsat, ne? Kdo se zdržel?